Určitě to dodává velkou podporu od začátku do konce, jsem to cítila, byl to pro mě skvělý zážitek být na tom kurtu s tak velkou podporou a já jsem si to užila. Upřímně jsem čekala, že ta nervozita přijde větší a tak nějak furt nepřicházela. Během zápasu samozřejmě nervy jsou, já je tam mám vždycky, ale očekávala jsem to trošku větší. Takže já jsem hrozně moc ráda, že jsem to zvládla tak, jak jsem to zvládla. Samozřejmě jsem se snažila prostě furt bojovat a vyšlo to.